Sedíme v tréninkovém centru na Strahově a u rozhovoru eSport TV vítáme Filipa Panáka, stopera pražské Sparty. Filipe, děkujeme, že jste si udělal na nás čas. Dobrý den. Vy dneska máte za sebou už trénink, ale jaký jste měl ráno? Jak se vám stávalo dneska? Jelikož jsem včera trávil den na cestách, jel jsem z Moravy, tak to ráno bylo takový složitější, ale byli jsme od sebe s klukama, teďka jsme měli volno, takže jsem se těšil tady a ráno jako každý jiný. A jak to vypadá ten rituál ranní před tím tréninkem? Jak poznáte svoje tělo? Jak na tom zrovna v ten den jste? Tak to většinou poznám hned doma, když jdu ze schodu. Takže vím, jak na tom jsem, co pro to musím dělat nebo nemusím, nebo už seba už posíláme report vlastně telefonem, jak se cítíme. A už tu chvíli vím plus minus, už svoje tělo znám, takže vím, jak reagovat. Takže pak už je to všechno. Teď je to takový složitější v té reprepauze, protože toho volna bylo trošku víc, takže to tělo dostane nějakým způsobem odpočinek a musí se nastartovat zpátky, ale když zpátky naběhneme na ty zápasy, na to, tak už je to taková rutina a ty dny ubíhají tak rychleji. Máte tedy na to speciální aplikaci, kde musíte napsat svoje pocity, jak jste se vyspali? Máme to, zavedli to tady právě Chris s novým realizačním týmem. Posíláme vždycky každé ráno. Máme wellness report, vlastně jak se cítíme, jak podní volna, ale i ať ví jako zpětnou vazbu, když plánují tréninky a někdo někoho přes noc třeba nebo po zápase někoho něco tahá, tak ať ví už ráno a můžou se na to nachystat vlastně před tím tréninkem skrz počet a jak s tím počítat vlastně. Vy osobně hodně dáte na tady ty data a věnujete se tomu třeba jako víc s ohledem na to zdraví, čím jste si prošel? Já úplně ne. Já jsem spíš ten, co dává tu zpětnou vazbu a jsem rád za to, že mi realizační tým dává tu možnost, že se mnou všechno konzultují, že to není, že mě nepostaví před hotovou věc s tím, jdeš dělat tohle, jdeme dělat tohle, ty to jdeš dělat taky. Takže já jsem spíš rád, že jsem postavený do té pozice, že to se mnou konzultují a bavíme se o tom tréninku, když ten trénink je normální a my jsme v režimu zápas a je to normální, tak se mě, když se já necítím špatně, tak se jede normálně, jako by se nechumelo, prostě jdu do tréninku. A když je toho třeba víc, nebo jsou nějaký speciální dny, kdy hodně cestuje nebo to, tak se o tom bavíme. Máte nějakou speciální kontrolku, která vám bliká jakoby v hlavě, když už jako vám říká pozor, teď už jako nemůžeš, teď si dej jakoby pohov. Jestli to poznáte? Jako? Poznám to, ale jako to koleno nebo celkově ten stav je, jako jsem se s ním naučil fungovat a vím přesně jako, nebo když se nic nestane, tak já můžu dělat jako vesměs. Neříkám, že všechno, jako každý den můžu trénovat, to jo, ale spíš je to o tom, že když je těch zápasů víc, nebo po těch zápasech to většinou bývá, tak vím, že třeba když cítím něco, buď koleno, nebo třeba ty záda, tak je to vždycky o tom, že první, kdo to, já to cítím a vím, jaký to bude mít plus minus průběh, takže tomu upravujeme pak třeba následující program 2 dnů, 1 dnu, podle toho, kolik je do zápasu, když jsou 4 dny, tak toho času je víc, když jsou 2 dny třeba, že hrajeme čtvrtek, neděle, tak toho času je méně, takže se to upravuje podle toho, jak jdou ty zápasy, ale tak, jak každý hráč, když něco cítí, prostě sval nebo cokoliv, tak to reaguje v ten den a ví, jako, že je něco špatně, tak se mnou je to stejný. Máte úplně něco zapovězeného, třeba trénink na umělce? Takých pár bylo, ale když to dovolí program, že ten trénink není tak důležitý, třeba, že je to v zimní pauze, když je to v přípravě a zrovna naštěstí jsme v klubu, který funguje a všechno, nebo máme takové možnosti, že na ty umělce nejsme tolik. Takže těch tréninků na ty umělce je
bych to napočítal na jedné ruce podle mě ročně. Takže a většinou je to v zimní přípravě. A stane se to tak, že třeba během noci prostě napadne hodně sněhu, takže to hřiště nemůže být připravený. Takže se bavíme o tom, že třeba by bylo dobré v tu chvíli nejít na umělku a ten jeden den počkat jít na kolo, dají mít třeba těžký trénink v posilovně, ale těch tréninků naštěstí není tolik. A přemýšlíte o tom, jestli můžete jít jako za trenérem a říct mu, tohle bych nedělal, třeba jako jste na hřišti a něco se vám nezdá, to cvičení, že byste za ním přišel, tohle nechci dělat? Musím říct, že tohle většinou se neděje, protože tak, jak funguje tady, nebo jak jsme nastaveni celkově ten tým, tak my vlastně už víme hodinu před tréninkem, co budeme dělat. A trenéři a fyzio a kondičáci mě znají tak, že už ví, jako, co já můžu a nemůžu dělat. Takže když je tam něco třeba, že plácnu, chtějí, abychom skákali přes překážky a těch překážek je, nebo těch skoků je hodně, tak z toho mě třeba vynechají. Ale už to víme hodinu, dvě hodiny, kdy oni dělají plán. Takže už se to ví třeba hodinu před tréninkem. Chry za mnou přijde, řekne mi, jdeš všechno, akorát místo skoků, když máš tady svůj program, 5 minut, půjdeš třeba bokem nebo něco. V tom náročném programu teď, když do toho vskočí ta reprezentační pauza, tak přijde vám to vhod, nebo jak trávíte to volno? Určitě tak každý kor teďka, když máme vlastně, když hrajeme hodně, hrajeme čtvrtek, neděle, hodně se cestuje Evropa, tak toho času s doma, s rodinou moc není. Takže já jsem rád, že můžu dohnat resty, navštívit rodinu, být s dcerou, s přítelkyní, takže za to jsem rád. A samozřejmě ta hlava, když může, nebo to tělo, každý sportovec si myslím, že to zná, že když musí a ví, že prostě ho čeká další zápas, tak ta hlava mu nevypne a už se pomalu chystá na ten další zápas a ví, že to tělo je v nějakém režimu a ta psychika, když víme, že v tu chvíli je víkend volno a můžeme vypnout, tak je to takový, že i to na tom tělo to jde cítit víc, že ví, že už nemusí a třeba se začnou ozývat nějaký bolístky nebo něco víc, než kdyby ten zápas byl. Mm-hmm. Jak dlouho před utkáním vám to začne v hlavě šrotovat? Jakože je zápas? Aha. Já si myslím, že to má každý jinak, ale já to mám až půl hodiny před zápasem, že jako samozřejmě každý vnímá, že od rána nebo den už před zápasem víme, co nás čeká, víme sestavu, kdo bude hrát, takže se na to chystáme jako už den předem, ale já se chystám až vlastně o hodinu do zápasu, kdy se jdeme rozcvičovat vevnitř, tak mám nějaké takové rituály, které jako si udělám a vím, že se mi jako hlava zapne. Mm-hmm. Díváte se před zápasy taky speciálně na ty hráče, který budete bránit a představujete si vlastně, jakým způsobem byste na něj mohl hrát, co by na něj platilo? Individuálně moc ne. Spíš já mám radši, když se podívám po zápase, vlastně proti komu jsme hráli, co má třeba za sebou, než že bych se díval před zápasem na někoho, že má, já nevím, 10 let v Bundeslize a pak proti nám bude hrát. Tak spíš to dělá, nebo já to mám radši jako naopak. Samozřejmě jsou výjimky, kdy prostě víme, že proti nám Rajsko a to všichni známe, takže ale spíš se pak po zápase třeba podívám na iSporta nebo na něco a podívám se vlastně jako... Koho jste vymazal? OK, ten hrál tam, ten byl dobrý, ten byl šikovný, už víme proč nebo to, takže jako... Samozřejmě máme jako meetingy, kde nás chystá, kde ví, kde řeknou si silné stránky toho týmu, spíš celkově. Pak řeknou třeba, že tam jsou nějaké individuality, které jsou dobrý, v čem jsou dobrý. Tak na to se samozřejmě chystáme, ale že bych si pouštěl jako individuální klipy jako hráčů, jako útočníků, jak co dělají, tak to úplně ne. Mm-hmm. A jak naopak si tu hlavu čistíte nejlíp? Asi s rodinou, jako to je pro mě. Teď máme dvouletou dceru, která je radost sama o sobě. Ať je zápas, ať je to jedno, jestli hrajeme zápas, tréninky nebo je volno. Takže teďka máme takový, že má ráda zvířátka, takže jsme často v zoo. Takže pražská zoo, tam máme pernamentku a tam je to pro mě taková, jako jsem rád, že dcera je ráda. Když jsme zmínili reprezentaci, tak
vy reprezentační pauzu využíváte k regeneraci, ale teď se hodně skloňovalo, jestli už do té reprezentace taky náhodou byste neměl být povolán. A zvládnul byste to zátěž? Myslím si, že jo, že by to bylo, pro mě by to bylo tak, jak by to bylo, jako kdybychom pokračovali v programu Evropy. Prostě by se hrali o dva zápasy díl. Pro to tělo by to bylo samozřejmě těžší, ale tak, jak to zvládnou naši kluci nebo kdokoliv, kdo hraje tu Evropu, i slávisti, spartani, prostě všichni to nějakým způsobem zvládnou, musí se na to nachystat. Každý ví, co pro to tělo musí dělat. Takže když prostě by toho bylo víc, bych byl víc na fyziu nebo něco, ale každý to tělo svoje známe a víme, že prostě nejenom já si myslím, mají to všichni. Když těch zápasů je víc, tak se proto musí dělat trošku víc. A naopak zase, když je toho méně, tak je čas na nějaký volno nebo něco. Takže je to o tom, jako, jak by se ta hlava nachystala, jak by se to tělo, nebo jak by kdo se nachystal, že si myslím, že v tom by úplně problém nebyl. Ale to neříkám, že mi to jako nepřišlo vhod a jsem rád za to, že jsem měl volno. Ale když se zeptáme napřímo, tak vy osobně ani klub byste nebyli proti té pozvánce? Tak my jsme se o tom bavili. Myslím si, že všichni byli radši, že jsem nejel tady na Spartě. Ale nikdo mi neřekl, ne, nepojedeš, nebo že by mi řekli, prostě nepojedeš, když budeš povolený. To se nestalo a myslím si, že se ani tady nestane, že by někomu něco bránili v tom, že reprezentovat, ale myslím si, že tak, jak to dopadlo, tak byli všichni rádi, že jsem nejel, že jsem měl ten týden toho, že se můžu jako nachystat. A vy v sobě? Jak to máte nastavené? Já úplně už po tom, co se mi stalo, nebo tak samozřejmě jako pozvánka do reprezentace vždycky potěší, spíš jako za tu odvedenou práci je to takové jako vizitka toho, že jste něco odved a že si vás někdo všiml, takže to vždycky jako potěší. Ale nebo potěšilo, ale jako určitě nemám nějaký jako v mém věku a po tom, co se mi stalo, nějaký jako ambice se honit za tím, že potřebuji sbírat starty spíš sobě něco dokazovat, to úplně nepotřebuji. Já jsem rád, že to je tak, jak to je, že jsme tady ze Spartou úspěšní, buduje se tady něco už dlouho a takže reprezentace pro vás není ta další prostě meta? Nemám to jako nastavený tak, že by to pro mě bylo samozřejmě reprezentovat jako od malička bylo něco, co bych jako chtěl a je to, říkám, odměna za tu práci. Když budete hrát blbě v klubu, tak nikdy reprezentovat nebudete a naopak. Když budete hrát dobře v klubu, tak třeba je možnost, že dostanete tu odměnu toho, že hrajete dobře v klubu za tu reprezentovat. Takže jako vždycky to nějaký sen byl, ale myslím si, že ty sny se nějakým způsobem mění a upravují podle toho, jak je to reálný. V 5 letech jsem chtěl hrát za Real Madrid a v 7 jsem věděl, že už to není možný třeba, nebo v 10, jo, takže... Proč? Myslím si, že to nebylo možný, ale prostě ty sny se tak nějak upravují postupně, jako je to reálný, bych řekl. Už pak v tu chvíli samozřejmě někdy ty sny, je dobrý mít sny větší, než je schopný vůbec toho dosáhnout, ale v mým případě, nebo jak to mám nastavený, tak je to tak, že jsem rád tak, jak to je. Mm-hmm. A řekl jste, že se Spartou jste úspěšní, takže teď vidíte, že ta reprezentace pro vás osobně může být reálná? O tom nerozhodu já. Ani vy, nikdo jiný. Od toho tam jsou lidi, kteří si myslím, já jsem to vnímal jako nějakým způsobem, že se skloňovalo moje jméno a bylo mi to jako až nepříjemné jako vůči těm klukům, co tam jsou, že jako bych prostě každý trenér, který skládá nominaci, nebo tak má právo na to si to udělat podle sebe a pak bude za tu svoji práci jako pak za tu práci bude
hodnocený. Hodnocený. A on má právo na to si zvolit, koho on uzná za vhodného. A proto on je reprezentační trenér. Kdyby mohl být reprezentační trenér, tak je na starý 10 milionů, si myslím, kdyby to bylo podle jako lidí. Takže vždycky tam je ten jeden, který to rozhoduje prostě a je to jeho volba, jeho zodpovědnost a on dělá podle mě to nejlepší, co on si myslí, podle toho, jak kdo mu tam pasuje a tak to prostě je jako to, že neveme Petra nebo Pavla, prostě on se rozhodl takhle a to je jeho rozhodnutí. Vy si každopádně říkáte o tu pozornost reprezentačních trenérů tady v klubu. Co se stalo, že najednou Filip Panák vyletěl takhle nahoru? Myslím si, že jsem nevyletěl já nahoru, ale vyletěla Sparta nahoru celkově. Si to sedlo. Myslím si, že už po na jaře loňského roku už jsme předváděli dobrý fotbal a blížili jsme se tomu, co jsme chtěli, ale pak nás dostihlo trošku ta tíha toho, že hrajeme o titul po dlouhé době. Takže ten fotbal šel, neříkám stranou, ale byla tam priorita toho titulu, takže jsme prostě ustoupili od některých věcí, od kterých jsme chtěli. A víc jsme se věnovali tomu cíli, který jsme měli. Například, od čeho jste se ustoupili? Spíš třeba někdy tam toho fotbalu nebylo tolik, jak bychom chtěli třeba, jak se prezentujeme teďka, protože jsme věděli, že prostě ta tíha těch chyby nebo těch výsledků je větší, než si můžeme jako v tu chvíli dovolit. Takže jsme odstoupili od toho někdy, nebo teď mám pocit, že moc nebo se snažíme hrát odzadu, chceme i pod tlakem hrát, když to v tu chvíli jsme třeba věděli, že je to velký risk a těch kol, kdybychom to mohli dohánět, už není tolik. Takže jsme přistoupili k tomu tak, jak jsme k tomu přistoupili naštěstí, nebo jsme rádi, že jsme to zvládli. A myslím si, že pro Spartu a pro nás to byl strašně důležitý krok, že jsme to zvládli loni. A teďka já si myslím, že jsme úspěšní v tom, jak chceme hrát, jak se trenér chce prezentovat, nebo Sparta prezentovat. Hrajeme si, myslím, dobrý fotbal a teď v tom pokračovat. Tu konstruktivní rozehrávku jste měl vy od malička v sobě? Nebo to ještě více probudil trenér Brian Priske? To je dobrá otázka. Nevím, jestli úplně ideální na mě. Spíš asi trenéři, kteří mě měli, nebo kteří to mě dokážu jako hodnotit. Já jsem vždycky si myslím, že byl víc jako technický fotbalista, než nějaký, že bych lítal zleva doprava a souboje za soubojem. Ale nikdy jsme nehráli takový fotbal, nebo tak propracovaný fotbal, jako jak hrajeme teďka. Je tam spoustu automatismů, který jsme se potřebovali naučit. A znova jako říkám, že konstruktiva jako ode mě není. Je to prostě o tom klubu, o těch 10 lidech, co je, nebo 20, 30, kolik nás tady je. A je to prostě postavený. Mě dělají prostor středáci, Krejda, Azgy, Vítěz, ať tam je kdokoliv, tak prostě je to součinnost nás 10. A myslím si, že ta moje práce, nebo to, že teďka se o mě mluví nějakým způsobem, tak je spíš práce všech těch v tom realizačním týmu lidí, kluků a Rosy, protože ten to tady jako postavil od začátku, nebo věřil tomu projektu, nebo celkově tomu, jak jsme nastaveni. Takže myslím si, že tak, jak se teďka mluví o mně, tak se bude mluvit za měsíc, nebo doufám, že se za měsíc bude mluvit o dalším někom jiným, protože když my budeme hrát nás 10 nebo 15, zrovna těch 10, co je na hřišti, jako dobře, tak budou z toho vycházet individuality a budou hrát dobře kluci, nebo kdokoliv, kdo bude na hřišti, tak prostě bude hrát dobře, když bude pracovat a fungovat ten tým tak, jak má. Vy jste říkal, že jste spíš technický fotbalista, vy jste začínal v útoku možná, tak to vám teď pomáhá při té rozehrávce odzadu? Myslím si, že jo, určitě je to, byl jsem jako, nebo od malička jsem hrál středního záložníka, snad do 19, pořád jsem byl jako ve středu, točil jsem se 10, spíš jsem hrál,
Pak mě trenér Joška Weber dal i do útoku, takže jsem hrál chvilku útočníka. Pak jsem zase spadl na desítku a pak jsem šel pomalu dolů, šel jsem na šestku, tam jsem hrál nějaký zápasy. Pak jsem spadl na stopera, takže pro mě určitě lepší, než začínat na stoperu a tam být celou dobu, takže jsem si prošel vším tím hrát zády k brance, mít za zádama obránce. Je to úplně něco jiného, než je mít před sebou, takže to mi určitě pomohlo. Vy jdete do toho risku často, jak s tímhle pracujete? Při té rozehrávce, výstavbě hry? Vždycky je tam risk. Jako při každé přihrávce, při každém jako vyjetí, ale nejenom u mě, u každého. Jako u vás, u Krejdy, u Vyťase, u Pítra, jako golmanů. Prostě pořád je tam risk a podle mě, když my nebudeme riskovat, tak se nikam nedostaneme. A za prvé, když nebudeme dělat chyby, tak se z těch chyb nikdo nepoučí a prostě ty chyby k tomu fotbalu patří. A až nebudeme dělat chyby, tak budeme hrát v Bundeslize, v Premier League, ale myslím si celkově jako Češi, že prostě od malička je víc vyzdvihovaná chyba než dobrá akce, když někdo udělá v tom zápase chybu a dvě dobré akce, tak se vždycky předhodí ta chyba a ne ty dvě hezké akce. A samozřejmě je to o tom výsledku a pak jak to, ale dokud si myslím, že hráči nebo my celkově jako nebudeme dělat chyby a chtít riskovat, tak se nikam nedostaneme. Když vidím jako fotbal, prostě když se pojádáte na Ligu mistrů, tak to je risk za riskem. To je jako, ale ono to vypadá jako risk za riskem, ale když pak ti hráči vědí, co dělají, tak to není risk. Jako. Samozřejmě pak je chyba, pak když to ztratí poslední hráč, si dá špatný dotek, tak je to chyba a vypadá to jako risk, ale když to ti hráči dělají tak, jak to mají dělat ve struktuře, tak, jak to mají stát, tak je to jednodušší a dá se z toho vyjíždět. Prostě. Je to nebezpečnější. Vlastně. Je to můžeme se postavit prostě do 10 lidí, nakopávat balony dlouhý, být bezpeční, nedělat jako chyby, ale stejně goly dostávat budem. Pak se do nás někdo prostě dostane. Budeme tady dobrý, pak přijede Manchester City nebo já nevím, Betis Sevilla rozebere nás jako na, i když budeme stát v 10 lidech, a nebo ještě nebudeme mít balon, ještě nám dají trojku a budeme jako prostě vypadat tak, jak budeme vypadat. No, takhle si myslím, že vypadáme aspoň jako, nebo ne, aspoň hrajeme fotbal, chceme hrát, chceme se s nima rozdat. Pak, že oni jsou lepší, tak prostě jako jsou to dobrý fotbalisti, tak jak oni my se připravujeme na ně, oni se připravují na nás, oni vědí, jak my hrajeme, my víme, jak hrajeme a pak je to prostě o 10 lidech na hřišti plus ti, co dostřídají, jak si to rozdají, ale je to prostě o fotbale a není to o ničem jiným. Máte vykolikovanou tu míru rizika nějakýma obecnýma jakoby zásadama, co si můžu dovolit a co už je za hranou? Samozřejmě vždycky to je o té sebedůvěře, když se daří tomu klubu a samozřejmě pak o výsledku, když vezmeme 4-0, tak si kluk nebo kdokoliv dovolí toho víc, než když je to 0-0. Takže je to o tom, ale že bych jako řekl, že něco neudělám, jako já nevím, poslední hráč nebo něco, nedám hlavičku malou domů, tak to prostě je to vždycky o té situaci a o tom, jak si to v tu chvíli jako vyhodnotím v hlavě, co je riziko, co není riziko. A prostě já vím, že teď mi to hodněkrát vyšlo, nebo jsme z toho vyjížděli, dávali jsme z toho góly, nejenom mě, ale klukům. A já vím, že ty chyby přijdou vždycky. Prostě já vím, že chybu udělám prostě v nějakém zápase dalším, jako pokazím přihrávku, budu chtít dát něco, prostě to tak jako je. A ty chyby přijdou, teď je to jenom otázka se o to zaprvé odprostit, že prostě ta chyba přišla a pokračovat v tom, co děláme. A nějakým způsobem se s ní poučit třeba. A jak to děláte vy? A jak pracujete s tou chybou? A protože vy třeba uděláte chybu, ale neschováte se, jdete znova, což je správně. Ale měl jste to v sobě takhle zakódovaný, anebo jste se to učil a učíte vlastně? Myslím si, že jsem se to učil určitě. To je s tím jako... Já tady nechci úplně do hloubky, ale myslím si, že prostě celkově český národ nebo jako Češi jsou nastavení tak. Já, když jsem šel jako malej nebo mladej do zápasu, tak jsem si v hlavě jako říkal, neudělej chybu.
jako první, jako že jdu do zápasu s tím, že neudělám chybu. A to jste musel od někoho mít, protože bylo na ty děti, že působí to okolí. Tak to jako prostě, dítě si nejde na hřiště s tím, hlavně neudělej chybu. Nešel jsem tam s tím, jako OK, tak udělám prostě dvě dobré věci, dáme z toho gól, nebo prostě jsem tam šel s tím, že neudělej chybu, ať neprohrajem, prostě neudělej jako. A přitom, když to vemu jako teďka zpětně, co by se stalo, kdybych udělal jako v žákách chybu? Tak prostě na to už si teď nikdo nespomene, kdo udělal, že v dorostu, že jsem udělal chybu. OK, tak bych udělal chybu, jako to prostě je to fotbal, chyby k tomu patří, tak jak dělá každý normální v životě, tak se děje i na hřišti, prostě bez chyb nebudou góly, protože to tak prostě je, vždycky někdo udělá chybu, nedobere hráče, udělá špatnou přihrávku, v ofenzivě, v defenzivě, vždycky to tak je. A myslím si, že jsem se to jako nějakým způsobem učil. A samozřejmě, pak když tu chybu udělám, tak jak jsem udělal třeba 2 roky zpátky na Rangers, tak se z toho dostává hůř člověk, než když je to chyba, z který vlastně nic nestane, že OK, chytneme za 15 vteřin balon, 20 vteřin balon a vím, že jsem pokazil přihrávku, trošku to zaučilo, ale vlastně nic se nestalo. Takže je to vždycky pak o tom, co se z toho stane, nebo jak se to vyvrbí potom. A jakou roli v tom hraje trenér Priske v téhle změně třeba? Protože po některých zápasech, když uděláte vzadu chybu a je z toho gól, řekne, to je moje zodpovědnost, já to po nich chci, tak tluče vám to do hlavy, abyste to dělali i přes tohle riziko a změní se to pak? Myslím si, že je určitě, protože trenér nám věří každému, koho tady má a my... To je strašná pomoc v tom, jak se jako ten člověk cítí na hřišti. Když já přijdu do kabinu po zápase, po mojí chybě a první za mnou přijde trenér, že se nic nestalo, že tohle je fotbal, to k tomu patří, tak pak se mi to všechno vnímá jako daleko líp. I když někdo bude nadávat, i když budou vycházet články, že někdo udělá chybu, tak já vím, že se za mě postavil ten trenér a vím, že prostě on za mnou stojí, ví, že prostě to nevím, každý chce na hřišti udělat to nejlepší, co může, že zatím bylo něco, chtěl si někdo něco udělat, nebo se mu zběhly myšlenky, nebo prostě tak to je. Takže vždycky pro mě bylo, anebo je, když za mnou přijde trenér, Sivy, Rosa a řeknou prostě OK, nevadí, pojď, tohle se prostě stane, to k tomu patří, jedeme dál, hlavně jako se z toho pozůstává jako neposrat, prostě pokračujeme, jedeme, další zápas chci, aby si byl zase jako fotbalový nebo to, tak prostě se ta chyba vstřebává daleko líp, než když by třeba trenér řekl, já nevím, teď jsem viděl třeba Beckhama jako dokument a jak ho tam jako zhodil po té červené kartě před to, tak to je pro mě přesně obrázek toho, jako jsou ty dvě mince, že se to pak daleko hůř jako střebává, když se za vás nepostaví ti lidi, s kterýma vlastně jako tvoříte to, nebo to, co budujete. Ta důvěra v toho trenéra pro vás osobně hraje tedy klíčovou roli? Určitě. Já myslím si, že nejen v trenéra, ale v celkově jako hlavně v trenéra, který je s náma denně, ale i Tomáš Sivo, který prostě s náma tráví veškerý čas, nebo každý den je s náma Tomáš Rosický, který prostě nás tady postavil, poskládal vlastně každýho toho hráče tady přived. Takže jakákoliv jejich zpětná vazba pozbudivá je vždycky jako strašná pomoc a ta důvěra je pro mě, nebo já si nemyslím jenom pro mě, ale pro všechny kluky, hlavně mladý kluky, je strašně důležitá. Jakou nejcennější radu jste si od trenéra Priskeho přinesl nebo vzal? Těch rád je spoustu, nebo věcí je prostě... Mně se na něm líbí, že strašně věří tomu svému realizačnímu týmu, tomu okolí a každému tomu, každý má rozdělenou práci, každý dělá něco, ofenzivu, defenzivu a on prostě věří tomu, kdo co dělá a ví, že tam má ty svoje experty, kterým věří prostě a má v nich naprostou důvěru. To stejný v nás hráče. Prostě ví, že každý jsme v něčem dobrý. Někdo je techničtější, někdo je běžecký, větší běžec, někdo je soubojový. A každý na tom hřišti má nějakou úlohu a on mu v tom prostě věří a já doufám, že mu
nějakým způsobem tu důvěru splácíme. V čem se vás snažil on a jeho realizační tým jako fotbalově vylepšit? Na čem jste pod ním nebo pod tím týmem zapracoval? Jako strašně nás naučil do defenzivy takticky a pořád to není jako, že jsme, to je prostě dennodenní práce, kdy on nám ukazuje situace, jak se zachováme při něčem, i když z toho pak nic není třeba, tak on to stejně s ním přijde za náma, za obráncema, za stoperama, nechá si je prostě, máme videomeeting. Tam nám všechno ukáže tak, jak si myslí, že bychom to mohli vyřešit. I když jsme tu situaci pro nás vyřešili dobře, nic se nestalo, ale prostě on říká, když tam bude někdo kvalitnější, tak se tohle může. Takže prostě ta práce, nebo toho být lepším fotbalistou, nebo je prostě na dennodenní a pořád se člověk učí. A nejenom ve fotbale, já si myslím, že celkově se pořád člověk učí a prostě každý den on s tím týmem nás učí a zlepšuje jako fotbalisty, jako lidi. Mm-hmm. A kdybyste měl říct jednu věc, kterou jste třeba si myslíte, že podle vás jste se naučil líp, než jste to uměl, anebo vůbec jste se naučil? Daleko víc přemýšlím o jednotlivých situacích jako na hřišti. Jak vyjet z pressingu a naopak jak presovat. Takže jako myslet, pořád se hledat každou minutu na tom hřišti, hledat způsob, jak buď vyjet z presu, anebo zapresovat jinak. Když nám vyjedou z presu, co jsme udělali špatně, proč nám vyjeli z toho presu, a naopak, když nevyjedeme jim z pressingu, nebo musíme nakopnout balon nebo něco, tak jak to změnit, aby jsme jim z toho vyjeli a pořád nad tím přemýšlet. Máme nějaké schémata, který víme, že fungují, a to různě měnit a bavit se o tom na hřišti a přemýšlet o tom. Když nad tím takhle přemýšlíte, tak inspirujete se i u někoho v zahraničí třeba? Tak mně se líbí jako City. To je asi podle mě každý, kdo sleduje fotbal, tak se musí líbit jejich fotbal. Jak držení míče, tak pres, když hrajou bez balonu. A zajímalo by mě strašně konfrontace, jak by to vypadalo. Jako nemaluju si nějaký jako růžový brýle. Zahrát si proti City. Ale to si myslím, že by byla jako dobrá nebo hezká konfrontace v tom, jak na tom jsme. A nejenom my, jako mě by to zajímalo i třeba, kdyby s nima hrála Slávě, Plzeň, prostě jak na tom jako český fotbal nebo si stojí, jako jak jsme daleko za něma, tak to si myslím, že City je tým, kterým já jsem vždycky fandil jako Real Madrid, ale momentálně je to asi jako City, který předvádí už podle mě 2-3 roky jako nejlepší fotbal. A máte tam i nějakého hráče, od kterého se učíte? Úplně jednoho ne, asi mi se líbí prostě jako do ofenzivy De Bruyne, to je prostě to je jako nádhera, jak čte hru, jak zkouší věci dělat zase jinak než všichni ostatní. Stones, který je přeručený jako stoper a hraje vlastně jako, nebo hrával na šestce. Takže těch hráčů je spoustu. A tak to tady hrajete podobně, ne? Vy ve Spartě. Nebo se snažíte? No, snažíme se, ale samozřejmě máme jako víc věcí, nebo když nás někdo jako zapresuje způsobem, že nám to takhle nepůjde, tak máme jako nachystaný, nebo budeme se snažit to změnit tak, aby to fungovalo, takže těch věcí je jako samozřejmě víc, ale momentálně se snažíme takhle, že vyskakuju výš, nebo střední stoper, když tam hraje, vyskakuje výš a dělá prostor vlastně krajním stoperům a přečíslujem střed. Sledujete pravidelně Premier League? Úplně jako na, že bych se každý týden pustil, že bych se těšil jako na 2-3 zápasy, to ne. Vždycky, když je volno nebo možnost, tak si pustím zápas a není, jako je mi to v celku jedno, jestli je to Premier League, italská liga, španělská liga, Bundesliga nebo jako francouzská, vždycky si pustím co je v televizi a jako nějak to úplně ne. Že bych, jak samozřejmě, když je pak nějaký dobrý zápas, tak se na to těším, jako že vím, že hraje City United nebo nic takového, tak to si pustím jako speciálně, ale že bych,
že by to bylo na nějaký pravidelný bázi, že bych sledoval jako pravidelně, tak to ne. Jste zmínil ten Real Madrid, že jste mu fandil, teď jste, a i Iska jste zmínil, teď jste si proti němu zahrál, tak nějak mluvil jste s ním nebo něco takového? Ne, já si myslím, že on toho má kolem sebe spoustu a myslím si, že tak jako jsem já, že s ním chci mluvit, nebo jako podat si s ním ruku, vyměnit dres, tak on má v každém zápase 10, proti komu on hraje teďka. Takže podal jsem si s ním ruku a jako tím to skončilo a myslím si, že on toho má. Pro nás to byl samozřejmě zážitek a skvělá konfrontace vidět takového hráče, jak funguje. A jaký to bylo? Co vás upoutalo na tom hřišti? Za mě skvělý první dotek a kontrola balonu, kdy on přesně věděl, kde kdo stojí, kde jak, když třeba první půl, my si myslím, že jsme z toho vyjížděli dobře a i oni neměli tolik balónů, kolik by oni chtěli, si myslím. Tak on se pořád snažil dělat věci jinak a tak, jak jsem říkal, že trenér Priske nás učí přemýšlet o fotbale, tak to je vidět, že oni prostě jsou naučeni přemýšlet a nejdou jako slepý koně, prostě OK, hrajeme takhle, budeme prostě pořád se snažil měnit těžiště hry, hledal prostory, pořád vytahoval jedno ze stoperů. A takže tohle jako, že pořád přemýšlí na tom fotbale, nebo přemýšlel nad tím, jak nás jednoho z nás stoperů nebo středňáku vylákat do prostoru, aby ten druhej třeba měl volno, když věděl, že on by byl jako zavřený, takže tohle. Vy jste hodně přemýšlivý typ, jak vás tak poslouchám a pozoruju, tak když jste měl ty zdravotní lapálie a peripetie, tak co se vám honilo hlavou? Jako vlastně jsem se to ani moc nepřipouštěl, protože už jsem to někde říkal, že pro mě to nebylo jako tak, že když má někdo křižák třeba nebo něco, tak ví, že prostě 9 měsíců, 8 měsíců nebude hrát a je to strašně těžké jako na hlavu říct, tak teď 8 měsíců prostě nebo 9 měsíců nebudeš hrát a víš, že já nevím, stane se to v září, budeš hrát, prostě začneš v květnu, v červnu, v srpnu, v červenci. Ale pro mě to bylo tak, že se mi to stalo a diagnóza bylo prostě 6 týdnů a vrátím se do tréninku, pak byly nějaké problémy, takže se to natáhlo. Ale nikdy to nebylo tak, že mi někdo řekl, tak teď nebudeš hrát 2,5 roku, nevím, jak dlouho to bylo, prostě nebudeš hrát fotbal a teď se na to připrav. To jako nikdy se tohle nestalo, vždycky to bylo 2 měsíce, ok, zkusíme to, nejde to, tak zkusíme teď něco jiného, 3 měsíce. 4 měsíce, vždycky to bylo takový jako... Ale načítalo se to. Načítalo, ale nikdy to, vždycky tam bylo takový to, že by to mohlo jít, nebo možná by to jako snad to půjde, uvidíme, pak už samozřejmě, když už to bylo po třetí, po čtvrtý, tak už jako je to těžší, ale furt tam bylo takový to jako, někdy by mi, jako kdyby mi v tu chvíli někdo řekl, jak se mi to stalo, ty 2,5 roku nebudeš hrát ligu, nebo nebudeš hrát fotbal, tak bych se z toho asi jako zhroutil, ale nikdy to nebylo tak, že by to bylo jako... Prostě vždycky to bylo 3 měsíce, 4 měsíce, 2 měsíce a bylo to takové jako po kouskách, pak se to jako načítalo, ale nikdy to nebylo tak, že by mi někdo řekl, tak teď máš prostě dlouhou pauzu. Mm-hmm. Ale když tam byla ta naděje a pak zase zhasla a čekal jste a musel jste se vracet, tak co vás motivovalo jako ty překážky pořád překonávat? Tak vždycky já jsem měl jako, nebo už... Prostě mám rád fotbal, jako od malička se tomu věnu, baví mě hrát fotbal. A já už jsem pak byl jako rozhodl, nebo ne rozhodlej, ale jako byl jsem nastavený tak, že i když by to jsem to nepovedlo prostě na ty vrcholný, jako, že budu hrát, že budu profík, tak prostě by to bylo, že už jsem si říkal, bráchové hraju prostě okresní přebor v Příboře, tak budu hrát s něma fotbal a už jsem se to jako tak na to nějak díval, no tak co, no tak prostě budu hrát fotbal tam. Ale ten fotbal, prostě to, ta radost toho, když přijdete do kabiny po zápase a víte, že jste předvedli jako dobrý výkon, nebo ten tým předvedl dobrý výkon, tak ten pocit z toho, no, mi chyběl. Takže mentálního kouče jste nepotřeboval? Neměl jsem. A i když mi to jako někdo nebo radil, tak naštěstí já jsem měl podporu v rodině, v přítelkyni, která mě podporovala. A naštěstí jsem to nepotřeboval. A máte v hlavě co dál ještě? Sparta je strop pro vás třeba osobně? To nikdo neví, jak to co bude.
ale já už jsem to říkal, že pro mě Sparta a speciálně jako Tomáš Rosický mě přivedli i s vidinou toho, že věděli, co mi je na ten den, jako kdy se vlastně Tomáš Rosický stal sportovním ředitelem, tak to pro mě bylo asi jeden z nejsilnějších zážitků, jako co jsem tady byl, nebo co fotbalově, co se mi stalo, když se jako stal sportovním ředitelem, já nevím, 5 let zpátky to je, tak já jsem se díval na tiskovce, že to proběhlo a byl jsem v nemocnici na nějaký kontrole a on mi prostě 3 hodiny potom telefonoval, že to, co jsme se domluvili předtím, že platí, což pro mě v tu chvíli, kdy já jsem byl měsíc v nemocnici, pak mě pustili a stalo se, že byl sportovním ředitelem a vlastně 3 hodiny potom, co se stal sportovním ředitelem, tak mi zavolal, tak pro mě bylo strašně jako silný a chtěl bych to Spartě jemu v nějakým způsobem vrátit a jestli to bude tady ve Spartě, tak samozřejmě to nezáleží jenom na mě, jak to bude a jak si to tady představuje kdo, ale jak jsem to říkal s tou reprezentací, já prostě nemám nějaký jako velký, ne že jako sny, ale já jsem rád, že to je tak, jak to je a chci být úspěšný se Spartou a když to bude dalších, já nevím, 2 roky se Spartou, tak to bude se Spartou a když prostě to bude muset být někde jinde, tak to bude někde jinde, ale nějak se na to jako nezaměřuju a jsem rád, že to je tak, jak prostě tak, jak fungujeme teďka. Kluci jsou na náraďáku, my se těšíme, až se zase vrátí, že jsme tady taková jedna jako parta zase až budeme pospolu, takže já jsem rád, že to máme nastavený tak, jak to máme nastavený tady a fungujeme a co bude, to bude. Děkujeme za rozhovor, to byl Filip Panák pro eSport TV. Děkuji.